Dobrý den, vítáme vás u našeho nového kanálu Háčkování. V tomto kanále se pokusíme být aktivní. Budeme hodně háčkovat a učit vás třeba řetízková oka. Například plešáčky, uzle a tak. Budeme se učit pracovat s provázkovou vlnou a se ženilkovou vlnou. Budeme si vysvětlovat různé tloušťky háčků i vlnek. Ze žínělkové vlny jde udělat takto chobotnička. Nebo takový to roztomilý ptáček. Nebo takový had. Jsou to hlavně hračky pro děti. Taková malá verlipka. A máme tady i takovou malou žabičku. Určitě vás tyto věci můžeme naučit. A budeme doufat, že se vám na našem kanále bude líbit. A budeme se snažit být fakt co nejvíc aktivní skoro každý den. A když tak, prosím, dávejte hodně odběru a lajků a ať se toho hodně naučíte. Takže ahoj v novém videu. Čau!